poslední odpal buržoázní třídy v Klánově. A to jsem říkal, chlapci, pojďte k báru. Určitě opusťte golfovou klubovnu. Golf v Klánovicích se zakazuje. Občané a občanky Klánovic, nefoďte nás a okamžitě opusťte golfovou klubovnu. Stanovisko Státního úřadu pro tělesnou výchovu a sport Praha 2, Klánovická 1, hraní golfu v Klánovicích je toto. Nepovažujeme za účelné u nás zavádět a rozšiřovat golf. Nepopíráme, že může být sportem zdravotně vhodným pro starší lidi, protože je při něm mírný pohyb na zdravém vzduchu, ale brané kvality, které vy u něj vyzdvojujete, nemá. Pro mládež máme u nás celou řadu lepších sportů, bez přídechu všeho toho měšťáckého, co bylo v golfu, který byl obyčejným po západu a jeho provozovatelé byli takoví v úzovkách sportovci, že si nechali nosit sluhou pár holí své sportovní náčiní. Ale jako sport se nám v dnešní době zvlášť nehodí a ceníme si víc řadu jiných zdravých sportů, které tam podporujeme a snažíme se o jejich masové rozšíření. Pro mládež jsou to všechny míčové hry, lehká atletika, plování, lyžování, gymnastika a tak dále. Také sovětská lidová hra Gorodky je vhodná zejména pro starší lidi. Soudruhu traktoristo, na můj pokyn začneš orbu a definitivně tak zničíš tohle hnízdo imperialismu. A vy, kteří se tomu smějete, vy už se dlouho smát nebudete. My víme, jak s vámi zatočit. A my s vámi zatočíme. Nyní bych velmi rád vám představil zástupce bezpečnostních složek, soudružku Bažantovou. Dobrý den, soudružky, soudruzi. Jsem pověřena naším okreskem v Klanovicích, sboru národní bezpečnosti, abychom dohlídli na orbu, která právě proběhla. Naše jednotka šetřila v letošním roce 1385 případů porušování morálky tady v této hrozné klubovně, která byla postavena na černo po 70 letech. Se ukázal smutný čas.
Step dnes se konal poslední turnaj golfu, který slavnostně vyhlásí náš kolega ze Sovětského svazu, muž, který, řekl bych, je nejčistší z nás všech, a v případě, že mu nebudete rozumět, tak se zřejmě nechodí do školy, předpokládám, že Dimitrij celé vyhlášení přednese v ruském jazyce. И как всегда, аплодисменты должны сопровождаться чем? Бумажкой. Потому что без бумажки ты какашка, а с бумажкой коммунист. Гольф! Какого цвета мячик для игры в гольф? Белый. Когда эта империалистическая сволочь будет играть в гольф? На снегах Сибири! A jako posledního řečníka mi dovolte, abych představil Miloše Drbala. Dobrý den. Já jsem moc rád jménem představenstva i svým vlastním, takže vás můžu přivítat v tomto hojném počtu u nás v klubovně v souvislosti s happeningem, který jsme se rozhodli uspořádat, neboť máme plné zuby všech žvanivých funkcionářů, všech žvanivých politických a jinak partajních sekretariátů, které se neustále motají a zasahují do naprosto běžných a právními předpisy upravených postupů, kterých se snažíme držet. Máme samozřejmě plné zuby starosti Hrabala, chytráků, samozvaných odborníků a všelijakých specialistů, kteří se najednou vyrojili v okolních ulicích, kteří najednou se snaží poukazovat na zločinnost našeho počínání zde na tomto místě za naše vlastní peníze bez nároku na veřejné zdroje a s poctivou snahou obnovit něco, co v Klánovicích bylo a co si myslíme, že do Klánovic také patří.